playlistky. Vítám vás u mého nového videa. Tentokrát tohle nej ze standou že nemůže hrát, tak já nevím. A je to hra s oštěpem. Už jsem ji trochu hrál. Mám dobrý oštěp, už jdu házet. Mám autoklik, protože nechci klikat. Já děkuju za ty lajky a odběry. Doufám, že se vám minulý 2 videjka líbily. A někdy příště udělám ze standu a nebude to jenom, že já sám. Protože tady mám hodně odměn. Když jsem si je nevyzval. Oh my god! Si mám ty nejlepší. Jako, já nechci tohodle trápnýho. Chci tohodle. Mě zajímá, jak vypadá. Jo, tak ten smutný smajlík. Smajlík GG. Vlastně já už můžu senkat. Pomoc! Jak se zabugu? Dobrý, nezabugu. A jdu. Watch. Ty vogo, zatím dobře házím. A napište mi do komentářů, jaký video se vám nejvíc líbilo. Jestli jistý, jak se tam zvedala láva a skákali jsme po kamení a po kamenech a nebo ta ze snadou značená. Já už jsem to musel prostě, neumím ještě stříhat, nejsem dobrý youtuber, takže jsem prostě nepřežil hrozně moc dní. Chtělo by to už hodně peněz. $100 000. Hej, tak to musím využít. To stačí. Kolik stojí? Další je 926 000. Levný jak prase. Watch out. To letí úplně do nebes. A po druhý se to objelo. Po třetí se to objelo. A jsem tady 202 000. Znova. Ještě naposledy. To se točí úplně. Watch. Oh. Okay. Naposled hodím. Koupím si ten oštěp. Tak. Koupím nový
malý oštěp, který, že bych si koupil ten, ne, nebudu podvádět. Bum. To je za 1 000 000. OK, tak to bude těžké. Další dálek. Jo. Pet? Koněk ne. Síla ne. Tak to asi nic. To můžu házet tady. Jo, tady vím od kolika síly. Takže tady můžu bavit už. Ještě 4 000, 3 000 a můžu tam. Ještě 2. 1 000. Yes, a můžu tady. Další je za 250. OK. Jsem to laguje. Hej, tak co se to děje? Já nejsem první, tak to si nechám líbit. Jdu házet to štěpem. Hej, tak to se mi extrémně laguje. Oh my god. Já nevím, co dělat. No, já to prostě líbnu a hned se to pak naplní. Neříkej mi, že mi spadl Roblox. No dobré, naštěstí ne. Ale to se mi extrémně laguje. Jak se to děje? Já tady. Tak to se... No dobré. Tak se čojní už dobré. Ty vodo. No super, jsem zase. No. Skvělý. Lag jak prase. Já jsem to věděl. No dobré, už ne. Počkej, bambu. Jak I'm hoší, mě se to laguje. Já něco dělat. Oh my god, tak to musím udělat. Dám tyhle za like yes a dostal jsem, no tak dobrý za fej. Kde jsou ty věci? Si myslím. Už je mám. No konečně. Tak a házíme. 1, 2, 3. Po čtvrtý to, po pátý to objel jsem. O 366 tisíc za jednoho zení. Pane bože. To je dost dobré.
budu házet. Co? Bundle? Hej, to... Ne, nebudu podvádět, já si nekoupím tady věci. Jednoho peta jsem si koupila, ale to mi nevadí. Že by pet? Nějaký? A toho. Týpek má úplně nejhorší oštěp a hází tady GG. Tak to nechápu, jak se sem dostal. Tenhle má jen modrý, tam ten je černý, pane bože, to jsou hrozný nubáci. Na rozdíl ode mě, já mám aspoň pořádný oštěp a pořádnou špičku mám. O toho jdu hodit. Musím, co on má 9,25 bilion, no tak toho musím dohnat. A házej. Ty vado, tak to hodněkrát obědu. Po 6. No nekecej. Po 8. Tak to no, si už můžu koupit. Jak já rychle? Ten typek jak jede rychle? Tak to je on. Yes, jsem tady na tabulce, jsem tady. Jsem si myslela, že bude lepší typek. Hehehe. Další sánu, další koupí. Ta oštěp. Nejdelší oštěp, no tak to bude drahý podle mě. Dohodit zelený, zajímá, kam ho dohodím. Oh my god. Našetříme si třeba 5 mega. Tak 2 mega. Teďka už to vypínám. Build větší sílu. Hoši, musel jsem to udělat několikrát. Build. Dále build. OK, hoši. Ne. Udělal jsem raketu a buildu. No tak teď už jsem úplně na nule, musím házet znova. A hnedka si udělám na další. Hnedka, no pojď na další. Další. Mega dobrý ten build. Se vyplatil. Já šetřím třeba, no dobrý. Tak já už rychle budu zase na tom terči, kde jsem byl předtím. Rovnou hotovo, jdu na další oštěp. Další stojí, cože, 500 síly, OK. Ne, 50 000 síly. To budu mít za chvilku, jestli vidíte. No, tady mám síly 1000, no dobrý. Hrozně rychle se mi to zvedá. Dá se koupit vůbec síla? Hej. Dá.
Počkej, jak už mám 60 000, tak proč nejdu semka. Další stojí 70 000, pane bože, to je tak málo, už jdu na další. 125 jo, levný. Hej, kopíják, kopí, stejný kopíják. Proč kopíruje moje kopí? Pane bože. Je to noční můra, ne? Ne, je to noční můra. Však to je jenom hra. No doby už jsem lepší až tývek kvůli byl tu. Kolik mám vlastně byl tu? O tomhle se nebudeme bavit. Bo 4 biliony 801. OK, tak to je více byl, než jsem si myslel. Dalek? Pet? No ne. Však můžu už jít na... Nemůžu. Těším, až hodím oštěp. To budu vydělávat. Poslední terče za 1,5 milionu. To. Další. Teprve šel na tady to. Tady to jsem žilovat, pokud nebudu mít čas síle. A budu čekat půl hodiny. A chtěl bych vám říct, napište dolů do komentářů, jaký video se vám nejvíc líbilo. S tou hlavou, jak skáčeme po kamenách. A nebo 199. Napište dolů do komentářů, co se vám nejvíc líbilo. Ještě já mám vlastně povolený chaty. A to mi je jenom 9. A už mám povolený chaty. To by mohlo stačit na házení. Já nebudu kupovat oštěp. Tolik síly. 462 000, no tak to musím házet hrozně daleko. Hop, házej. Bum. Jak já rychle jedu, pane bože. 1 milion za jedno zvezení. Tak já jsem tady čilovat. Spin. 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 Spin ještě dvakrát. Spin. Naposled. Co to? Padlo něco? Jo, já jsem to nedostačil. OK. Pouštny. Deseaktivou pouštny. Kalendář. To si nemůžu vyzvednout. Je další dálky.
Zase se mi to seká. Líčky. Seká se mi to. To nechápu, mně se to furt seká. Tohle by mi stačilo. Tak jak se mi to seká. To si koupím. Pak si tohle koupím. Pak si tohle koupím. Hej, kup se. Halo? Může se mi to prestat sekat? Ty vado, to je ošepe blázon. Fuka? Dobré. Lidičky, počkejte chvilku. Já jdu do obýváku se na něco koupit. Tak počkejte. Lidičky jsem tady. Vzal jsem si jídlo. Oh yeah. Hej, staň. Tak to je dobré. Takže můžu tam, když jsem slyšel tutut, že nemůžu.
Co? Milion? No tak na to kašlu. Jdu si tady házet. What? Bum, ty vodu, tak to letí. Jak já už letím? 2 miliardy. Upřímně takhle dobrý. Já ležím do vesmíru až. Vypínám. Mám si koupit meče. Já spíš oštěpy. No tak tohle je masivní oštěp, ten musím mít. Mám už, oh my god, co to mám za oštěp? What? To je nějaký rotačák. Cimeliany. Hej, tak aj tohle je fakt šuš. Tak to si rychle můžu jít koupit další. Co to mám? Počkej, další stojí. Levnou cenu. Hažu. To je mrazení. Kolik? 31 zase. Tady je Bayer. I tady kdo bude pevný. Kdo nejrychlejší poletí. To jsem samozřejmě já. Proč tady nejsi? Jsem třetí. Jdu to zvýšit. Jdu zvýšit to, co potřebuji. A nutně to potřebuji zvýšit, protože mě to nebaví už. Rychle. Zvýším si taky. No, zlepším si z toho. Čeláš si srandu, co to mám za oštěp už? To bude makat. No, moc to je makat. Chtěl by to ale lepší pet, nějaký vajíčko za milion tady. Jo, je. Tak koupím 2. Epic. To je 8%, dobrý. To je 25%, tak toho. Co lepší než OK. Tohle jsou nejlepší moji. Teď je teďka co nosím. Proč nosím furt toho ubulínka? Já chci nosit tohle. No v pohu.
stejně no dobrý, teď už vydělávám. Ale až dokončím ten poslední oštěp, tak bych ukončil videjko asi. Pozor na Ličky, to byla moje máma, co říkala, pozor na ruce, jo. Vyskoč. Hej, tak co to je zabugovaný? Já na to nemám, já asi to líznu, já nevím. Tak kličky, tohle je asi pro dnešek všechno. Dávejte lajky a odběry a zatím čau.